ještě starostu Černošic, a to pana Filipa Kořínka, a ředitelku školy Černošice paní Jitku Kahounovou a pořadatele tohoto koncertu pana Luboše Číška, protože my se teď dozvíme, jak dopadla sbírka. Tak kdo nám řekne, jak dopadla sbírka? Aha. Jo, králové nám řeknou, jak dopadla sbírka. Tak prosím krále o nástup. Dobrý večer. Dobrý večer, já vám chci poděkovat, že jste udělali skvělý koncert. A srdečně vám předávám naše sbírky, co jsme předali. To sem předejte. No. Naše sbírky, co jsme vybrali na novou tělocvičnu, protože nemáme dostatečně velkou tělocvičnu. Děkujeme. A vybralo se 36 767 korun a 1 eurocent.